let me down. Bitva o přežití 2. Dneska vyřešíme jeden problém, jednou provždy. Tohle by je mělo chvilku zdržet. Už jsou tady. Přišli skrz portál. Máme mnohem méně času, než jsem očekával. Dojčíko, ještě ti musím vysvětlit pár věcí. Springtrape a marionete, budete se snažit zastavit Nightmare co nejdíl? Golden Freddy. Byla to čistá radost pracovat s tebou po tolika letech. Jako za starých dobrých časů. Když jsme ještě byli tři. Jeden za všechny a všichni za jednoho. Nedostanete se sem. Nevzdávej se. Snažím se. Tohle nás má jako zastavit? Jaký druh amatérismu? Marionete, uteč, abys odhájil další část budovy. Postarám se o ně. Jseš si jistý? Nemluv a udělej to.